Ahoj přátelé cyklistiky. 50 je v životě každého z nás určitým předělem. Krize středního věku je snad za námi, ale syndrom vyhoření se kolem nás neustále motá. A to je důvod si občas udělat radost. Já si třeba proto stavím nejlepší kola svého mládí, ke kterým jsem se prostě tehdy nemohl dostat. Můj kamarád Martin to vzal poněkud z druhé strany. Pořídil to nejlepší, co si teď můžete koupit. Colnago C64 a Duraiz v elektrice. V dětství a mládí jsme spolu soupeřili v konkurenčních oddílech a oni v té lokotce byli vždycky takový divní. Já bych si na to dal kampu v Lankách, ale to dětství v lokomotivě se na vás prostě musí podepsat. Ještě štěstí, že je to na klasické brzdy. Mám opravdu velikou radost, že takové letadlo od mé oblíbené značky a v roce 90. narozenin pana Ernesta Colnaga můžu postavit. Na protažení drátu rámem a řídítky jsem si musel nakreslit podrobnou mapu, abych se do těch drátků nezamotal. Držte mi palce, ať to nakonec funguje. A pokud se vám naše video bude líbit, klikněte prosím na odebírat.
Thank you.